Šermírna je vlastně můj druhý domov. Možná tady jsem víc než doma. Nikdy jsem si nemyslel, kolik kamarádů, skvělých lidí kolem a momentů a vůbec vzpomínek mi ten šerm dá. Já nedovedu si představit život bez šermu. Fencing is part of my life. It's something I want to realize my dream through. It's a lifestyle, and it makes me really happy. Fencing is life. Fencing is amazing. Fencing is a sport that has been teaching me a lot to be nice to each other. So the most thing that fencing taught me is to give everything in you have. My father and my uncle, they are fencing coaches, so for me it was not choice, and I'm very happy that I am fencer now. The sports bring a lot of things in my life, peace, love, passion. Výhodou šermu je to, že můžete vedle sebe nebo proti sobě postavit děti se staršíma, holky s chlapama a začít se s tím sportem dát téměř kdykoliv a ve chvíli, kdy si vyberete odpovídající úroveň soupeře, tak si to prostě užijete. Šerm u nás v Čechách má jako dlouholetou tradici, máme úspěšný šermíře, spoustu olympioniků. To má krásně nakročeno, ten šerm jde nahoru. Je toho tolik, co mi ten šerm dal, že na to nikdy nezapomenu.